Dneska tady máme video, v kterém si ukážeme věci, které se vám pravděpodobně staly a nebo je pravděpodobně děláte. Pokud jste teda lidi, nejste nějaký jiný stvoření. Každopádně většinu z nich dělají i holky, protože i holky prdí. Na záchod taky chodí, ale prej nekaděj, ale motaj pusinky. Pokud jste lidská bytost, tak pravděpodobně máte hlad. Občas. Kolikrát se tak nějak hrozně moc nudíte a furt se motáte kolem kuchyně. Prostě jdete, vstanete od svého oblíbeného seriálu a jdete do ledničky. Projdete na záchod a jdete do ledničky. Prostě furt chodíte okolo té ledničky, i když pořád víte, že v ní vůbec nic není a že byste si pro něco měli dojít. Mám hlad. Dal by si to hlíček. Existuje určitá univerzální věc, kterou dělají naprosto všichni, ve všech zemích a pravděpodobně ve všech planetárních systémech. Pravděpodobně bych řekl, že to dělají i v každé galaxii a vesmíru. Chápete to? V paralelních dimenzích. Protože tohle je úplně jasný znamení toho, že si dáte další rohlíček. Možná si dám ještě ten rohlíček. David si evidentně další rohlíček nedá. To, že největší počet nepřijatých hovorů máte vždycky, když si někde necháte telefon a nevíte o něm, to je prostě jasný. Každopádně, největší četnost nepřijatých hovorů je ve chvíli, kdy jste na toaletě. Vážně teďko, když seru, mi bude někdo telefonovat. Stihli jste někdy telefon po tom, co jste byli pokládat kabel? Jo, holky pusenky, holky nekadí. Kecaj, seru jaká mina. Viděl jste někdy kadit úzku? Rozhodně nepříjemná situace je, když musíte kadit třeba na hlaváku, kde většinou šoustají bezdomovci na těch hajzlech, nebo tam hajzl bába kouří pindury za 5 korunu, aby si něco věděla. Zpátky k tématu. Co bylo to téma? Když jsme u těch toalet, tak přece jenom chceme si zpříjemnit tuto krásnou a úžasnou životní příležitost. Je to něco jako svatba nebo narozeniny. A chceme si to zpříjemnit pokud možno co nejvyšším způsobem. Takže někteří provádí obložené mísy, ale ty největší gurmáni, kteří nechtějí mít ošplouhnutý svůj věnec, svoji čokodíru, svůj Black Temple, svoji bránu do země nezemě, svoji jednosměrku, donut. Ty největší gurmáni si samozřejmě dávají velký fuchvalec toaletního papíru přímo do mísy, aby jim to nešplouchalo. Na prdel. Yeah. Dělají to i holky. Samozřejmě, že to dělají holky. Holky serou. Dneska je to upřímně takovej trošičku hodně záchodový díl, ale co si budeme povídat, to by nebylo video od Mad Bros, kdyby nebyly záchodové scény a téma fekálie a toalety. Ty co já v tomhle pokoji neobjevím? Letní směs do ostřikovačů. 5 litrů. Value. Tady se provádí asi jiný praktiky, jako. Znáte přesně takovou tu situaci, když vám zavolá máma, za 5 minut jsem doma z práce a vy během velice krátkého časového horizontu musíte uklidit úplně všechno. Takže samozřejmě najdete ty nejkratší a nejjednodušší způsoby, jak to uklidit. Skřínky a šuplíky. Za jak to budeš? Za 5 minut? Pohodě, to už tady bude uklizeno. OK, tak čus.
Just ne, máme problém. No, frajere, máš jediný štěstí, vole. Jo, jo. Jediný štěstí. Já jdu, čau. Not bad? Not bad? Ten kluk umí překvapit, jako. Co to je, vole, tohleto? Co to je tohleto, ty vole? Co to je, kurva? No, tak ty vole, vy byste s tím úklidem jako si měli brát trošku příklad, protože tady je bordel jako v tanku. Kurva, na co je vždycky málo času? Honička. Leštit si 5 minut, to je... Občas máš náladu, jako si ho leštit díl, víš co? Peníze jsou krásná věc. Peníze jsou úžasná věc, především když si je šetříte, ale ještě víc, když je utrácíte. Samozřejmě občas dojde právě na to šetření, pokud nechcete zrovna žrát trávu nebo volezovat koule svýmu sourozenci, což je u nás velmi častá praktika toho, jak ušetřit peníze a zároveň se najíst. Vždycky si v životě chcete koupit něco hezkýho, pro někoho je to dildo, pro někoho je to komiks, to je tak jako různý, vyšukáme, vyšupáme, kdo to má jak rád, to je úplně jedno, ale šetřit by se rozhodně mělo. Občas vás něco zaujme tak moc, že se na nějaký šetření vykašlete. To je poslední. Od teďka si budu šetřit. Už žádný komiks ani figurky, jo? Je ti to jasný, Spidey? Jseš poslední. OK, tak až od teďka se začnu šetřit, no, Spidey. Ale stálo to za to. Seriály a filmy je to největší zlo hned po týmovi v League of Legends, co mohlo lidstvo kdy vytvořit. A ještě Donald Trump a Becherovka. Samozřejmě seriály a filmy nám zpříjemňují život, ale spíš bych řekl, že nám to tak nějak přitěžuje, protože si říkáte, mám 5 minut, mám 10 minut, kouknu se na chvilku. V čem hodinku času? To nám je Game of Thrones, když jste populární. Ale jenom jeden díl, jo? Jenom jeden díl. A pak u toho skejsnete týden. Bodlouhý. Chceš, že další díl až za týden. Hele, Walking Dead! Teď si představte, jak mu museli hrozně smrdět koule. Takže děkujeme, že jste se koukali na tento pořad plný sarkazmu, velkého, úžasného a grandiozního humoru, protože já jsem fakt vtipnej na videu. Nezapomeňte volízat svýmu sourozenci koule. Prosím! Pro ty jednodušší a bez mozku, ty, co mají prostě v hlavě nasráno, vygooglete si slovo sarkazmus, ironie a humor, protože to vám pravděpodobně chybí, když jste tohleto video nepochopili. Samozřejmě můžete dát like, odběr, dát nějaký koment, hoďte do popisku, tam do popisku nám nic nedávejte, protože tam dáváme věci my, takže do toho se neserte, ale mohli byste si ho pro změnu jakoby přečíst? Už vás koktám, mám z vás ztrátu mozkových buněk. Normálně se tam bodají navzájem. Dobrý? Napište nám do komentářů stejně, co chcete. Vy tam furt píšete nějaký píčoviny. Začněte do těch komentářů psát něco normálního, z čeho si můžeme něco vzít a můžeme jako z toho něco vytvářet. Takže samozřejmě, pokud se vám to líbilo, tak nám dejte nějakou zpětnou vodu. Já to seru, vole, prostě konec. Příště u dalšího videa, čus.